Ale rodiče mu bránili, tak huláka na lesy. Karl je tvůj čepán, Karl je generál. Karl je tvůj čepán a závidí mu každý bazerant. Co se děje? Někdo hulí jointy v mým lesi a tchořa fetuju, že moje bába mi ho nevyhulí. Jo. Klidně si zůstaňte pěkným bazerantem, klukům to nevadí, holky vás pohulí. Kurvo, jedna malá. Karl je tvůj čepán, Karl je generál. To přečtu. Karl je tvůj čepán. A vole, dej mi ho, jinak ti dám přes piču, dětku. Sekerečku vem a setni, do mý malýho šulina, co pak to jde? Nezíská, proto mě bolí šulin, jo, dobrý. Slibuju za kluky, slibuju za holky, za každý strom v ráme, 5 kurev do školky. Tomu já říkám pán, Fety pilou je pán. Karl je tvůj čepán a závidí mu každý bazerant. Bazerant. Karl je tvůj čepán a odpadl mi můj malej pero. Ty vole, 100 korun od Ronis.cz, čauka.